Krásný den, já vás zdravím dneska u nového videa a dneska to bude video, co si balím do porodnice, nebo respektive co už mám zbaleno a dneska se spolu na to tak podíváme. Ukážu vám nejdřív tašku, kterou si beru přímo k porodu a pak tašku, kterou si beru na 6. nedělí. Takže doufám, že to nebude video, co bude mít šíleně moc minut. A zkusím vám to pak vždycky ukázat i trošku v prostřihu, aby to vypadalo dobře, abyste to fakt pořádně viděli. Tak jo, já si jdu, nebo šáhnu si pro tašku, co si beru k porodu. Já jsem si vzala takhle tašku, kterou jsem si objednala. Takovou menší, ale pak se dá krásně složit. Když se ty věci odsaď všechny použijou, tak se složí a úplně zabírá vůbec nic. Já tu mám takhle zavinovačku pro malou, kterou počítám, že asi nebudu vůbec potřebovat k porodu, ale mám ji tam spíš kvůli tomu, že se mi nevejde už do ty druhé tašky. Takže to je jenom prostě taková jako menší vsuvka. Ale jinak, co mám teda přímo k tomu porodu? Takže mám takhle jednu a druhou taštičku. V té první taštičce mám takhle nějaké dobrutky, mám tu takhle kapsičky a tyčinky, hroznovej cukr. A tyhle ty věci vám takhle trošku ukážu v prostřihu, ať to vidíte líp. Další taštičku, co mám s sebou, je tohleta. A tam mám s sebou k porodu kosmetiku. Mám tam gumičky, takhle narty a sprchový gel bez parfému a tato voda mi byla doporučována, že prej skvěle osvěží, takže to jsem si tam takhle hodila. Pak jsem si tam dala jednu kojící podprsenku. Tu teda nevím úplně, jestli využiju hnedka u toho porodu, ale pak jsem si říkala, že se tam asi budu sprchovat, takže teoreticky asi ji využiju, nevím. Mám ji prostě v tašce, když tak to přendám do ty druhý. A pak tady mám košily. A ta košile je takhle celorozepínací, takže až se miminko narodí, tak mi ji budou moci dát přímo na prsa a myslím si, že to bude jako super. Ale určitě pokud mi tam nabídnou jejich košily, tak si možná vezmu tu jejich, abych si tuhle tu neušpinila a zůstala mi potom na 6. neděli. Pak tam mám takhle jeden ručník, který zase využiju, protože se potom pravděpodobně budu sprchovat. A doklady, který samozřejmě potřebujete pak po celou dobu. Tam mám těhotenskou průkazku, potom z matriky osvědčení o tom, že se malinká jmenuje po přítelovi, rodný listy a všechny papíry, které jsem měla v průběhu celého těhotenství. A pak tu mám ještě takovou poslední taštičku, nebo takovou poslední část a tam mám poporodní vložku a poporodní kalhotky, protože nevím, jestli mi tam dají, nebo ji budu potřebovat, takže jsem si to tam radši hodila a vložky do podprsenky, takhle jsem se dala do tohoto obalu, aby to bylo jako hygieničtější. Takže to by bylo celý k tašce k porodu. Doufám, že mám všechno. Ještě tam budu dávat teda pití s pítkem. To tu nemám, to jsem ještě nekoupila. Takže jestli víte někdo ještě něco, co by si měl vzít k porodu a já to tu nemám, tak mi určitě dejte vědět, já budu ráda za všechny typy. Tak a teď se přesouváme k
té větší tašce. A to je taška na 6. nedělí. Já to mám zase různě porozdělovaný. A zase vám to ukážu jenom tak rychle, protože vám to ukážu v prostřihu. Takhle mám první sebou tašku s kosmetikou, jak pro mě, tak pro miminko. Nějaký deodorant, suchý šampon na vlasy, nějaký věci na mazání miminka, kartáček, pastu. A pak teda tu mám v miniaturkách věci na obličej a nějakou část kosmetiky. Teď možná spousta z vás řekne, proč kosmetiku. Já si nemyslím, že se budu malovat přímo, když tam budu, ale když budu odcházet, tak bych si pak ráda chtěla udělat nějakou fotku s malou a chtěla bych tam vypadat samozřejmě dobře, takže proto jsem si vzala takhle nějakou kosmetiku. Takže takhle mám tady taštičku s kosmetikou. Já to budu dát takhle semka. Tak, pak tu mám tašku, nebo sáček s věcma na intimní hygienu. A tam mám různě kalhotky, vložky, takhle vloščený ubrousky s dubovou kůrou. A tohle ten intimní čistící olej s dubovou kůrou. Jinak vložek, tam mám asi 15 a mám tam různé značky, abych věděla, která mi sedí líp, a když tak poprosím přítele, aby mi je dovezl. Takže to by byl první ten pytlíček. Druhý pytlíček mám jenom takhle prsní vložky. Tak. Pak si tady ještě vezmu. Pak tu mám s sebou toaleťák, protože v těch nemocnicích je takovej ten tvrdej a bojím se, že by mi to bylo nepříjemný, takže jsem se radši zbala toaleťák. A pak tyhle ty kuchyňské utěrky, protože jsem slyšela, že spousta ženských si je brala a utírali si s tím prsa, aby je právě nemuseli utírat do ručníku a nebylo to nějak jako, víte co, nehygienický, takže jsem si je vzala s sebou. Tak, pokračujeme dál. Tady v tom mám župánek a ponožky, těhotenský košilky, kojící a tak. Já vám to ukážu jenom takhle, ukážu vám to v prostřihu, to budete prostě vidět líp. Pak tu mám tady v té přední taštičce, já doufám, že to vidíte, tak tam mám kojící podprsenky a pak kalhotky na odjezd domů, tak jsem si vzala takový nohavičkový, ale už normální. Uvidíme, buď je využiju nebo ne. A pak tu mám ještě vnitřní takhle taštičku a tam mám kojící čaje, protože nevím, jestli je v nemocnici dávají. No a pak teda už mám věci pro miminko. V naší nemocnici teda dávají pro miminko po celou dobu pobytu všechno, co potřebujete. Ale já jsem teda i tak mám takhle tašku zbalenou, abych to měla rozstříděný. A i tak jsem si něco vzala, protože bych ráda malou měla oblečený ve svém a ráda bych, aby prostě měla svoje věci, byla na to zvyklá. Takže tam mám takhle první pytlíček a tam jsou látkový pleny různý. Já vám to zase ukážu v prostředí. Brala jsem si plus minus asi 6 párů toho oblečení, což doufám, že vystačí.
Když ne, tak si tam buď půjčím nějaký to jejich erární, nebo přítel přiveze. Nám teda po celou dobu poskytují i vložky. To nevím, to jsem se nedočetla, ale plínky ty poskytujou. Ale radši jsem si vzala teda i svoje. Mám jich tam asi 15 a dvě přebalovací podložky. Jednu pod sebe radši a druhou, když se malá bude třeba vážit nebo něco, tak aby nebyla na studeny. A pak tam mám takhle jedny vlhčený ubrousky, zase pro jistotu, kdyby náhodou. No a to je takhle všechno. Ještě teda ručníky, ale to je samozřejmě prostě ještě ručníky mám zbalený. Ještě si se poberu tuhletu intimní spršku, protože jsem taky koukala na spousta videí, že je prostě dobrý, když vlastně po tom porodu, když z vás jdou ty očistky a všechno, tak potřebujete zvýšenou hygienu, potřebujete se prostě častěji mýt. A tohle to je takový, že vás to opláchne, ale nemusíte rovnou do sprchy. Takže si myslím, že to využiju, že to bude super, prostě na to máčknete, stříká to vodu. No a pak teda už samozřejmě jenom různý nabíječky a takovýhle věci, jako co se týče elektroniky. A ještě přemýšlím možná, že si tam vezmu Polaroid na první fotku jako společnou po porodu, že by nám udělali. Ale to ještě nevím, jestli se to tam vejde. Zase, kdybyste měl někdo nějakou radu, co se třeba ještě hodí, co bych ještě měla vzít na to 6. nedělí, tak budu ráda, když mi napíšete a já se ráda přiučím a třeba si to vezmu. Tak jo, doufám, že vás video bavilo, že to video nebude extra dlouhý a že se vezmete třeba nějakou inspiraci. Tak jo, tak se mějte, ahoj!